Můžu ti říct, že dneska se mi stalo. Jenom to je vsuvka. Mm-hmm. Já jsem byl na vatsu, na water shiatsu, vodní masáži, a ta spočívá v tom, že se odevzdáš, jenom ležíš, dýcháš, a ta facilitátorka nebo ta osoba, ta žínka vodní, prostě, která se o tebe stará, nebo ten vodní žžnec, tě s tebou tak jako manipuluje, ty máš zavřené oči a jenom se odevzdáš. A pak ti dá do ruky takový kolíček na nos a ty, když si ho dáš na ten nos, tak naznačíš, že seš ochoten jít pod vodu. A pak ona s tebou zase, ona dělá takový ťuk-ťuk, takový impuls, že půjdeš pod vodu, tak se nadechneš anebo vydechneš. Já chodím po výdechu častěji než po nádechu pod tu vodu. Jsem zjistil, že to je lepší, jo, což taky je určitá mentální zábrana nejdřív jít po výdechu, že jo, pod hladinu. A ona mi tvrdí, že po výdechu vydržím déle než po nádechu pod tou vodou, což já nevím, já to nepočítám. No a stalo se mi, že tam se mnou kvedlala pod tou vodou a tak jako opakovaně to, a pak mě vynořila nad hladinu a já jsem se zapomněl nadechnout. Já jsem byl už venku z té vody a já jsem pořád nedechal dál a zjistil jsem to, až když jsem si to uvědomil. To byl tak zvláštní moment. Představ si, že to tělo nedýchalo prostě. Člověk by si myslel, že ono to bude dělat. Naopak, ta mysl to musela udělat, člověče. Bylo to obráceně. Najednou mysl říká, pozor, nedýcháš. Jo? A tak říkám, aha, tak jsem začal zase dýchat. Ale stalo se mi tato zvláštnost, že to tělo v klidu zůstávalo dál v tom stavu takovým jako bez toho dechu, ačkoliv jsem už byl ústy venku. Přesně tak. Tady toto jsou neuvěřitelné věci, které se vlastně dějí v těle, když mu dáte pokoj. Stejně jako když ho nekrmíte pořád, jenom protože někdo říká, že snídaně, oběd, večeře prostě mají být, tak zkoušíme tu redukci vlastně na všech polích působnosti. Proto vlastně postupně, když já to jenom stáhnu do toho předělu, no, co bylo tím momentem, tak vlastně to bylo jenom, že jsem viděl tehdy kamaráda v tehdejší práci, trenéra vlastně brankářů určitého klubu. To klidně řekni. Baníku Ostrava. No to Baník. Baník, pičo! Přesně, jak chcete! Chceš? Ole! Tak, je to. Super. Já doufám, že dneska z Prahy odjedem. Tak. Jo, to ještě si spíme. Je to všechno pořád. Jo. A neřeknu, kde. Neřekni, kde. Baník, jasné. No a on vlastně, my jsme seděli na jednom večírku a on mi vlastně říkal, jako, že se noří do vody, že jo, a byl jako leden. A říkám, jako, jestli jako, mu nahoru nestříklo bedně, jako, že jo, prostě, jako, co tam jako dělá. No, že si prostě vyseká díru, že, do ledu a... No to je lepší, protože jinak tam... Přesně, jako jinak to bude první, že jako... No ne, ty já viděl toho Rusa, ty jsi to neviděl, jo? Jo, to jste viděli na tom YouTube, jak se ten Rus rozeběhne, že jako proskočí tím ledem po hlavě a neproskočí, jo? Takže je lepší, jestli tam tu díru vyseká. No a... A tobě to vrtalo hlavou? A mi vlastně jako vrtalo hlavou, protože jako říkal, že u toho nějak jako dýchá, že jo, tehdy vlastně to byla jako technika, kterou používají Wim Hof, že jo, prostě byly to věci, které nějakým způsobem spojoval, mě to tehdy zaujalo, přestože jako já jsem nenáviděl studenou vodu jako bytostně, úplně jsem si nedokázal ani v sauně představit, že bych do toho vlezl, prostě jako bylo to věc, která prostě jako do bazénku, že bych si tam jako vlez, bylo úplně mimo. To si nebyl ty, kdo nenáviděl tu vodu, to byla mysl jenom. To jsem ho ještě nevěděl. No, to byly pouze myšlenky. A já jsem se na něho díval a on vlastně byl spokojený, byl vyrovnaný, vlastně tělo to přijímalo. Podezřelý týpek. A tak jsem si říkal, ty Rostík, co ty asi tak můžeš ztratit, kamo? Nic, že? No. Tak jsem to prostě jako začal zkoušet, jenomže díky té averzi, kterou jsem tam v té mysli toxické své vlastně měl, tak jsem na to šel jako tak jako různě, různými vlastně oklikami, že jo? Vlažná. No, jako hledal jsem si různé techniky. No a díky ale na druhé straně vlastně tomu jsem si vlastně přišel postupně na svůj systém, protože